Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 9. dílu naší Let's Build série. A v tomto díle budeme zase pokračovat s naším interiérem, že ano? No. A uvidíme, jak nám to půjde, ale pravděpodobně už bychom to dneska chtěli už dokončit, co? Co myslíš? Tak ještě hore tu střechu třeba. Druhé poschodě. No. Takže počítáme, že to ještě je tak je to buď to dneska dokončíme, anebo že to ještě bude tak maximálně na 2-3 díly a pak už to ukončíme tady tu sérii. A půjdeme stavět jeden velký projekt, který jsme chtěli původně stavět tady mít předtím a pak nás napadlo, že můžeme takhle postavit domeček na pláži, ale ještě nebudeme zatím říkat, co to je. Tak jo, čili asi pouštím stopky, dneska máme pátek, 3. dubna a teď je 5 hodin odpoledne. Tak jo, pouštím F5 a asi můžeme jít na to. Mhm. Či já nevím, budeme tady tu místnost velkou ještě rozdělovat, nebo to už necháme takhle velký? Co myslíš? Hmm. Tu by se mohla do té okna například. Nemyslím toho okna. Jo. Takže jsme to třeba tady bychom dali blok. Ale kdyby jsme to rozdělili teda ještě, myslíš, jo? No já jsem myslel tak, že to by bylo takto, no a trošku velké. Co to bylo? Á, po práze. Kdo, co to je? Co to je? Taký pruhy. Ještě aj taky zebrovaný tvar. Jo, to je pán ústě. Trojku asi nechytím, ne? Aby to bylo 3 bloky široké. Kráda. No tak. Ne. No ale dvojito se asi viac som hodil. Jednička. Ujiš. Kdo to tu dáme? Ako telku? Jo. Tak jo. Že nic se nevysílá. Jasně. Všechno děláme když tak rovnou posezení. Já bych sam asi urobil něco takéto. Počkej, jak to je. To ještě tak zkus nějak vymyslet a ještě zkus něco udělat tady v té místnosti vzadu. Co myslíš? Ukaž. Dobrý, pěkný. Ještě urobím ten můj stůl, co jsem urobil aj. Jasně. Ale ne. Možno tu. Bož. Co to je na to? Může být. Ne? Dobře se to tam potom nedá jíst. Fejo. Abo... Mohli bychom tak... Že to jsou například taniere. Toto by mohlo jít například. Jasně. Je takový pláty. To je co vlastně. To je asi dost bohovočo. Možná bych to nechal jenom takhle, ty dva tady prostě. Co na to nejde položit? Možná jinou farbu? Hm? Jo, já si myslím, že takhle dobrý. Alebo mě ještě jedno napadlo. To si takto nechám. Kde to ještě nechám tím tvořit? A tady. Kračovat. A to je velmi velké už. To jo. Čo je škoda. Ale no. Co myslíš? Nevím, je to pěkné, ale je to velké. Ok, tak jste to slyšeli. Jak jsi řekl, že to je velký, tak je to velký. Ještě takový malý botník. Jsou ty trapily tady. Já jsem zůstal nějak bugl, jsem nemohl vyjít stadion.
Ano, seš buger. Bager. Mně se líbí, že ty trapdory jsou v tom textur peku stejně jako to dřevo na ty podlaze. No, mně se nepáčí, že to tu je velmi pěkné, ale ten stojí vysoký prostě. Alebo čo si myslíš? Tak to keby, že to je, no tak. Počkej, teďka nekoukám. No, máš. Ráho, to je vysoký. Takže stadion je to v pohodě, onže potom tu takto. Jasně. A ne, to bych nechal tam tu první variantu s tím sklem a koberce, nebo co to bylo. Alebo... A nebo tak, no. To je taky možnost. A to by som mohl dať takto. Například toto. A vedle ne. Takhle. Chci tam něco jít, to dám. Najdeme něco podobně, jako je tam. Kaktus. No, pozri se, jak to vyzerá. No, já to vidím prázdný. Jo, dobrý, už tam je. A to, to je aj... Pícha. Jo. Au, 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 au. Ideme z toho skákať. Já to přeskočil. Počkej, to, jde z toho vůbec skačit? Nejde se postavit přímo na ten kaktus. No nejde. A to dám ještě tak, aby to bylo pěkné. No to se mi nelíbí, co jsem tady teďka udělal, to ne. To nechám jenom takhle. OK. Jsem. Čiže já si myslím, že tady to má možná hotový. Ukáž, ještě tohle to dám sem. Dobrý. Jo, já si myslím, že to je takhle dobrý. Jsi když nebereš takový nápady. Co? Co asi, ty víš moc dobře o čem mluvím. Tak ty knihovny bych tam dal všude, ne? Po celým. Jak by to vypadalo? Počkej, já tam něco vyzkouším. Alebo kebyže... To je bugy, to je škoda. Kebyže se to dá nějak... Jak to nie je tak úplne rovnomerné. Napacem. A nevím, já to vidím buglí ty kytky, takže já nevím, já to vidím buglí světlo. Ale to. Ale kyblí. A dobrý, Ika, počkej, dobrý, už to není buglí, či já vidím, mi tady ten jeden. Se to muselo dát takto, aby to nebylo bugnuté. Ale nebo bez toho, myslím, že to šlo i bez toho to dát, ukáž? No, bez toho je tady mám taky bugnutý, nevím jak to... Ano. No hej, takhle to. Z toho tady dobrý. Akurát také. Vidno ty knížky, ale kebyže jsou... No to jste zase bugnuté. Jo, bugnutý to je. Tak to nech... Vlad. To ti bohužel nějak bugnutý. Hej. No tam furt je. Já jsem ho taky viděl, když potom se zničil, až tam furt byl. Tvoje, to byl dobrý bug. Takže stadio to nevyzerá tak dobré, tak stadio se raz asi nikdo nebude pozerať. To jo, ale odsaď zespoň to vypadá dobře, toho to jsem myslel hezky. A možná tu kytku, co máš tady, že bychom dali na druhé strany, počkej. To máš jak od toho. Alebo to by som dal zase něco, aby se to tak... Ne, tady to nejde. To zničím. Tady to ne, sakra, už se tam nevyjde ta kytka. Ty jo, dobře. Jsem tam ty moje repráky. Tak jo. Aha. Jak včera jsem se díval na ty nějaký designy od Keralise. Keralise, nevím jak se to skloňuje. A jako, mám nějaký takový nápady, který bychom mohli využít. Jo, jsou ty tvoje repráky ze Skyblocku. Jo, ta pec vypadá tady v tom dobře. No. Teď mám mít malý kologuje. No já si myslím, že dobré. Jo, dobrý, jak mi stojí místo tady. Jo, tak já si možná myslím, že tady tu místnost máme i hotovou, bych řekl. No já ještě ne. Toto. Jo, tak já myslím tady tu teďka velkou, že jsme dodělali. Jako tady toto vím, že tady máš takový prázdný prostor, ale nevím, co tady dáme. Co je? Já jsem se bugoval cez té dveře, já jsem prešel a mě to vrátilo.
To vyzerá takto. A v tej tvojej to ako vyzerá? No, já jsem tam nic prostě neudělal, jsem tam akorát přidal takový botník malej, schválně si znám všechno. Pohodě. A tady jsem ještě udělal jeden vyšák na dveře. Tak já si myslím, že tady to je taky dobrý, tady ta místnost. Tak teďka jdeme o ty tvojí pracovny, nebo jak co to je? Co to vůbec je? No to je taká Nějaký natáčacia... Aj, hej! Kde to bude? Tu je natáčacia miestnosť. to je A tu ale... je taká... Co bude Tu by som tady? dal obývačku. Bývák? Obývačku. Tak jo. Alebo takový pokoj prostě. Neviem, tu by som dal asi aj telku. Takú veľkú. Když už tady je to okno, tak já bychom tady možná nechali to okno jako takový výhled. Co to je? To bych možná i nechal. To se hodí, bo to je aj symetricky pěkně. Jo. A já víc je dobrý, že to je i pohled ven. No. Počkej, já se jdem jen pozrieť zvonku, jako to vyzerá s tím obrazem. Já bych za tebou, tam taky, mě to taky zajímá. A prší. Vypínáš? Pak však to vypadá, to je tady. Jožišu. Tak vám říš. Ukáž. What? To si ale, to čo je toto? Ne. Ježiš, ty to zničil. Tak, já ten obraz mám. Čiže tady dáme stěnu prostě. Vyzkouším, jak to vyzerá takto. Já to sem zkusím plácnout a zkusím, aby tady bylo zase. Kdybyže to urobíme v druhém poschodí, tak to bude vyzerať v pohodě. Tak tam ještě můžeme zatím zkusit nějak udělat disko, zrušit. Já už se netrefím ten obraz. Nic, nic. No, to vypadá zajímavě. Tady ukáž? To. A už jsem to zničil, jak se tak potom mrkneš na video. No. No, kdybyže tuto stěnu dáme aj sem do porůvky, druhého poschodí a takto. Divný kytky. Ježiš, taková plazma, tak to si nechám, to se pojď podívat. Počkej. Takový trošku psychoobraz tady, to co to je. Čo? No, že to jsem viděl. Myslím, že... Ty se pojď pozrieť sem. Čo si necháme tady ten obraz? Ukáž. On je tam furt ten samý, co už si viděl. Ten černobílej. Tak bychom tam dal zase ten byl dobrý. Já se vidím s tím hrať. Tak jo, tak já slyším tak zatím pojď nahoru. Ty vole. Jak to tam vymyslel? Tady zavřeme, ať nám nikdo nevleze dovnitř. Aj, toto je dobré, nahodou. Ukáž? To se musí. Já tady přes okno. Já se dívám přes okno. A kde jsi? Aha. Pozri. Dobrý, dobrý. To je. Já to tady zase zasklím. Aha. I toto by se mohlo. Ukáž, jak to vypadá. Jo, to vypadá dobře, možná i takhle s tím rozděleným. No a mám ten obraz už. Už mě dotýkat. Jako včera s tou Enderperlou. Dobrý. Tak na mě už bacha. Aha, to budeš dělat ten stejný design? Mhm. Už se to asi nevojde. Tu dám asi. Nebudeš tam mít ten vršek, no hod. A ty kytky tam dát můžeš. Keď to bude bugnuté. On tady zase udělat jakoby ty, to posazení, co máš vedle? Můžeš, stejný. Může něco jiného, jak chceš. Tak já zkusím něco jiného, tady to si můžu dát pryč. Nebo kebyže to nechám iba takto, nebo když to tam takto, tak to bude podle mě bugnuté. Aha, ne, nebude, ale tam jsou nad tím ty glowstony dve. Takže to bude takto. Počkej, to ne, já se dám třeba. Co myslíš, že to bude takto? Počkej, teďka nekoukám. No. Jo, dobrý, takových to nechal. To už ne. Ale, no, ty květky tam potom nejsou vidno. Počkej, tady ne. Tak já to nechám takto. Jak to máme? Měl všetko rovnaké. Počkej, to ne, ještě já si to potřebuji učit. To tady takto. Teď máme takový gauč menší. Oak to nechci, já chci birč, kde jsou břízové schody. Sandstone, tady jsou břízy.
Tie kvietky požívam často. Tak oni sú dobré. Sa im páčia. Počkej, to ne, tady to je blbě, to je blbě. To se mi tu nelíbí, to mě se nesedí. Tohle tady může zůstat, ale tady to malinko pozměníme. A to, aha. Tak to, tak to. Takový lože. Počkej, kolik je tady světla? Já jsem tady zacpal. 12, 11, 10. Je dobrý, že jsem na to, že jsem na redstone lampy dal schody. Že to furt svítí a to se toto nezmění. Že tady pod tím rohem jsou redstone lampy. No, bo to je ten. No to je jako poličný bok, který se z toho pojede světlo. Prně. Kom. Máme dělat ještě sem něco do rohu? Někdy by se něco dalo ještě. Třeba nějaký obraz prostě jenom, ale vyloženě obraz. Na telku. No. Zkusíme nějaký naklikat. Taková zajímavá. A já bych o to jedno, možná i nechal. Kdybyže to je o jedno vyšší, tak by to bylo lepší, ale může být. Tak vyšší obrazy už nemáš, jedině bychom museli oblok vejš. Ale jakože... Ono. No tak to, že by... Tady to máš oblok vyšší. Ale já jsem myslel, že aby to nebylo hned tu nalepené na zemi. Vlastně. Hej, ten byl dobrý, jsem ho mal nechat. To byl pěkný. Ale to tu nechci. Třeba. To je malý. Ale mě to buguje. No, trošku víc. Věč, choď. Co to zase děláš? Nevím. Ne, jsi zničil můj parkour. No, parkour. V žebříkách. Co zatím napěl, až ty to vymyslíš? Počkej, nebudu to dobrý. No. Ale nechci. Hej, alebo tak to viac dať na seba. No ako ku sebe viac. To je asi príliš veľké. Asi jo. Hej, sa to sa ani moc nehodí, ty pruhy. Takže to dáme takto. By to nahoře nebugovalo, dobrý. Ty toto bys možno ešte zmenil, no. Jsem veľký. Možná by to chtělo taky dvakrát dva nějaký. Aby byl jako vedle se. Říkám dvakrát dva, ne pětkrát dva. Je to nemůžem. Jožušu. Kdybyže okolo toho dám iba takto jedno. Ale... Dva nad sebou, to bylo dobrý. Wow. Právě ty spodní kosky zničí, protože teď zase bugujou. Já bych ho chtěl říkat. No, alebo aj ten dvojitý. Nie, ja som zničil. Prvé. Zakiaľ si hraje s obrázkama. To tak to pomenuješ. Nie, nie, nie. Tak som zničil, tam je moc. No, třeba tu kávu tam nech. Ešte je co. Tyho malý chceme. A hej. To je zlata. Dobrý ty kávy naproti sobě v tom rohu. Já si myslím, že je dobrý. Tak nám pěknou mozaiku si vytvořil. No. Hej, to vypadá hustě odsaď ty schody pod těm, s těma kobrstounovýma sloupkama. V tom texture packu. No. A hustě. Tak jo, tak. Myslím, že je dobrý, ne? Tady ta místnost. Další místnost si myslím, to, že máme. Co je to, co to? Co? A to tady, a já jsem to zasklíval. No tak jako. Asi bug? No, byl asi nekvalitní ten robotník. Tak jo, čili... Tak jo. Ještě co tady chceš udělat? Já si myslím, že je dobrý celkem, ne? Tady ta místnost. Ale já chci něco vyzkoušet.
Kádu, tak zatím nějak vymyslet nahoru něco. Tam ještě vlastně nahoře ani nemáme vytyčený místnosti, co? Co pozrieť? Ty jo, fajn, že jo. My na ani nemáme ještě vytyčený místnosti nahoře. Hm, co urobí? Dáš? Hm? Nedrek. Nedrek. Čekaj, to máš tady, ne? Ne, to je vlna. To je vlna. Nedrek. A quartz. Nedrek a quartz. Quartz. Lalalala. Quartz. Pojď parkour. To neskočíme, to je velmi vysoké. Co? Ty, aha, skočil jsem. Kámo, tak to ti tady schodím taky ze schodu. Hm, tak asi ne. Říkaj, že se musím rozeběhnout. Ty jítáš! Až teda si to došlo. No, jsem tu taky. Aha, já. Pozri, já jsem tu. Já jsem Spider-Man. Ty Spider-Webs. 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 On mi hlavou dojezd. My tež. Cítě pojezd. Bohužel. Jsem se spletl. To můžeš asi vzpomnět? Tak jo. Tuto okno tu vyzerá dobré. Jo jo, tyjo, to je dobrý. A tady pěkný. Už je okno ven. Pěkný, pěkný. Tak asi můžeme jít nahoru, co ty na to? Nebo se ještě vyspíme? Napadá sluníčko. Co jsi hovoril? Já nic. To ty? No. Tak ale tak jak tady uděláme ty místnosti nějak podobně jako dole, nebo stejně jako dole? Nebo úplně nějak jinak? No tak asi jinak bych to urobil. Takže už stejně jako dole. A tady má problém s tím schodištěm, tam jsem trošku vejka nebude sedět. No veď hovorím, že jinak. Co? No jinak to urobíme. Myslím si, že rovnaké by to nebylo pěkné. Tak jo. Řekl, řekl. Toto je iba... Speciálně se jsem teďka podívat. Kde jsi? Tady aha. V tom výklenku. No. Vidíš ma jak? Čekaj, co se hned zariadí. Já mám teďka 8, jestli ti můžu poradit. Hej, hej, já vím. Tohle vypadá fakt dobře. Máte to slnko. Jo jo. Kulatý. Jdem ho zase držet na místě. Nespamuji. Kolikrát jste prosím tě napsal jsem tam k tomu konzole. Máme jedno, po druhý, po tři. Asi 8. No, 8krát. Přesně. No, načítej se, už mám čas z ostrova načítanou. Ty ale fakt to vypadá nádherně tady to. Jsem zvědavý, kolik lidí si potom tady tu naši stavbu stáhne. Hej, tu zera dobré, ten maják. Sice je trošku nízký, ale... Můžeme kdykoliv začít. To problém není jako... Zase dvoje zmysly budu. Co? Nic. Můžeme říkal, já jsem tě slyšel. Já jsem jako na video. Jsem pedal, že zase dvoje zmysly začít. Jo, teďka budeme vlastně kopávat tady ty rohy, tak jo. Hej, ty vole. A co se děje? Nechám to dát to. No to je volna. Tak je, to je to, počkej, já to tady nějak v tom případě nevychází, ale... No, ale to je zvonku ta volna. No to jo, že když se páš, tak... Už to... No jedině takhle. Aby nebyla vidět ta volna. Jinak mě to jako nenapadá, jak to chceš udělat. No veď ale jako mě to nevadí, že tam je vidět, já on se pýtám, že to mážem takto nechať. A mi to přišlo jako divný s tou vlnou. Dobre, to zakopal. Vybalí. Už je to. Dobre. Tak, uděláš zase ještě tak nějaký ten design toho? No tak ty navrhni zase místnosti a jdem květáčky dát. Tak mě s ním ale pomoct, jako ale ne, jak ty místnosti budou. Já vůbec tady nemám představu. Tak jediný co vím, jak tak jistotou je, že místo zase mohla být tady. Kdyby se zase spojilo tady to, ale tady by mohla být nějaká místnost. To bych možná zanechal. Dobré. Ale jinak nevím. Řekni si, jak dobré. Dobré, nekřič, kľud. Já nekřičuji. A ti tu kabelu ti říkám. Nekřič. Ticho. Dobré. Já se ho podívat ven.
Sekiro zatím nějak vytyčí místnosti. Samozřejmě. No co? Si uhadl. No čaká. Tu dám bonsai a taky tlustý bonsai. Bonsai. No čo, vyzerá to tak. Za to nemôžem. To Kerauz aj povedal, že to vyzerá ako bonsai. On čaká. I duxo aj ako bonsai. Nie, som si vymazol lepku. Srať na to. Aj keď ti teraz. No, lepku, kebyže si vymažem, no tak neviem, kebyže mrdnem z hlavou penu, no tak mozog prdeli. Co sa máš Počkaj. dáš? Kúknu dveře. Tu je mi to prišlo, pozeraj sa na to. No. Stadiel. Okolo tých dverí, ten kvarc, ako keby to bolo o jeden bok posunuté, nie? Ja zdal som mi, Nie. tak ako posunutí. No akože by to bolo tak, že ešte takto jeden bok to je. Ako Jasne. keby. Mne to príde, keď to je takto. Asi dělá to sko, jak je tenký, kdyby jsme tam možná měli bloky, tak by to taky vypadalo jinak. Ale aj také svetlejšie to tu je. To je jedno. Ne. Ich bin. Takže ono, že to je náhodou tím, že oproti té vlně a venku máme ten kvarc jakoby o jeden posunutý, ještě nezapomeň, že máme ty blok jakoby o jeden dovnitř, když se podíváš ven. Ja, to je jedno. Takže to není taky tím, hej. Tak se uklidníme. Jdem. Sekir, neser. Dobrdele. Trošku si ti nepovedlo, že jste něco zničil, ne? No nezničil. Zničil jsi to. Já vím. Tak jo, Světočky. čili. Já si tu budem a budem pozerať, ako Goriš robí místnosti. Jak rád v místnosti, prosím tě. Makej! Za co tě Máme platím? tady 1-0. Tak se dovolíme, každý vytyčí dvě místnosti, oky. Mně to tu nevychádza. Ale vyjde to. Ne, není možný. Tak každý vytyčí jednu a pak uvidíme, jak to vyjde. Spokojený. Dobré. Nekrič po mně. Tu kabel ti říkám. Ti potom pošlem Jo, jedno intro, ktoré Team Ahavo Productions. Hej, že ne to, zapoj mi tam ten kabelenek môžu repovať. Potom taký cigán sa to hrabe v kontejneru. A potom vychádza von s nejakými kablami a sa zdrbe. Šikovný je. to jo. Teďka musím udělat tak, aby to vyšlo hlavně tady na tu stranu. A co se tam zase sněješ? Jsem chtěl zavřít dveře a jsem položil na místo toho další dvě. A teraz mám dobrý bug, že můžem přicházet přes dvere. Zase? Já jsem... Ty jenom buguješ. Já jsem v dverách. No však jo, ty si máš vždycky nějaký problém, on má vždycky nějaký problém. Jsem Jeden. Mufas. Jeden. Jeden. Jeden a vyjde to přímo na Glowstone, sakra. Možno tu nie som. Ty Máš tu námožník. stred? Ti to hneď skontrolujú tie 4. Ha, nemá stred. Aj tu budú dvere. No a teď to zase bude povpojet, teď to zase bude takhle bude posunutý, že jo? Čo? Teď to zase budeš mi posunutý. No tak to. Jedině takhle Alebo tu a... dvojitý. Jedině dvojitý tam musíš mít, že jinak to budeš mi posunutý zase. Na jednu stranu nebo na druhou, chápeš, že to je nepřesný? Nie je. Vypazri tu, co to Jedna, máš. dva, tři. Jedna. Počkej, jedna, dva, tři, čtyři. Ještě něco? No Když takhle to je nepočítám šest. tu bonsai. Vím, že to se nepočítám, chápeš? To je roh. Jedna, dva, Dobré. tři. Jedna, dva, tři, čtyři. Takže tady musí být dvojitý. Nějak by to bylo nepřesný. Dobré. Dobré. Teď ti Lu. to zase jdu zkontrolovat já. Jedna, dva, Já jsem mal pět. na rokom zle. Jedna, dva, Ty si tři, robil tam čtyři, dole to pět. a těž to. No, okej. Okay. Dobre, ticho. Ticho. Sa nerozkrikuj, lebo ti dám bombu medzi uši.
To by bylo hustý. Taky to úplně vymezený. A tady uděláme balkónek. Dobre. Tu máš balkónek, ti zaklopem na dvere so šípom. Ti klopem na dvere. To si skeleton. Skeleton? Mhm. Nerozbíjej dveře náhodou zombíci? No, on ti do nich střelá. Ty šípky k tomu zabodaný. Já jsem ty debil. Dám ty debil, tak střílej. Aha, headshot. Jaký headshot? Ježiš, to střílí do toho. No ne, já jsem ofas. Pojď, střílej, střílej. Že mám takový šípu a mě dostřelí do skla. Vedle, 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 vedle. No nepovedal bys tom. Já jo. Keďže máš skoro všetky fláve. Vážne, ja bych neřekl. Když tam sú jenom 2, 3, 4, 0. A nie sa rúdia. Nebudeš vidieť cez tie okna. Keď ti tam všetky postrieľam. Tak strieľaj, strieľaj, veš. Máš sa musieť snažiť. No, ti to zablokujem. Prvne zablokuješ, tam přijdu a hned budeš sa moc snažiť od začátku. To si tak. Si vyskrinujem. Ty dáme ještě takto to lokro. Bude to vypadá hustě. Už to ještě zvětšíme takto. Sekir. Neser. Počkej, ukáž, jak to vyzerá se to... se pozri na to. Počkej, si to vyskrinuje. Já taky. Nechaj to. Počkej. F1, F2. Můžu? Čo? Můžu sebrat to. Eky, nech to. Máš tu bordel. Já dělám bordel. No teďka nevím, půjdu tady na to pokládat. Aha, no to tady nesedí, Eky, máš to tu blbě. Máš tam bordel. No, ty to tady máš blbě. Čo mám? Tohle. Čo toto je? Tady jdu tvojí verandu. Nemám nic. Ale, ale hej. Hovno. Máš? Nemám. Máš? Nemám. Máš? Nemám. Máš? Ale jo. Ale ne. Ale jo. Ale ne. Jo. Ne. Jo. Ne. V čem to bylo? Čo? Čem tady to bylo? Ti vole. To. To nechcem. Myslím, že Asterix a Obelix, kde to byli? Kamen. Zde. Ty vole. Ja dá prdele, však daj mi pekný obraz, no. Tento, čo nič som ňom nevysílajú. Náš dom ešte nie je pripojený na internet, elektriku, vodu, plyn. Hitler ešte neprišiel. Už vypol Rusko. Tak už nemáme. No, já to vlastně můžu udělat přímo takhle. Počkej, a ještě to možná bude vypadat pěkně. Ale budeme zkoušet dělej. A co se zase chceš zkoušet? Nic. Do prdele, pěšlo se to zničilo. Protože jsi šama? Náhoda? Já myslím, že ne. Tak to v prdele. No, no, posral to. Ne. Tak jo. Jsme zase při našem ne. Jo. Možná. To bude hustý, to bude hustý, ti říkám, tady ten můj balkónek. Od těba počujem muziku až sem. Z Minecraftu, až to se mi zdalo. Jo. Že to byla Minecraftová hudba. Lebo já mám vypnuto.
Tak keď si stavím, tak si pouštím z internetu. Také. Lenže tu mi tá moja polička nevyjde. A tu je obok nižšie, tu druhé poschodie. Co to je? Iron! Iron vězírku. No výborné. Byl jsi už podělat těch diamantů? Hm? Když jsi už byl podělat těch diamantů? Ne. Hej, tam jsme něco chtěli ještě neurobiť. jsem chtěl udělat nějaký ten postranní výstup nebo nějaký ten sklep, ale to už jsme udělali přece. To už máš tu svoji lagunu jinde. Ale to už je jedno. No tak čo. No, nevím, jestli už tam něco máme dělat. Nevím, něco tam nevyjde teraz do prdele. Nebo to je obou myši. Ej, ty mříže vypadají dobře v tom texture packu. Wow. A ještě k tomu balkónu to se bude úplně hodit jak zábradlí. Páni. Dobře. Tak to se vyplatilo. Hej, tak to vypadá mrtě dobře, to se mi hodně líbí. Hej. Tak to je fakt pěkný. Ty jo, to se ty schody neotáčají. No. A ještě to vyzerá dobře, tu. Ale když to dám z toho, no, tak to možná vyzerá ještě lepší. Kolik mám natočit, no počkej. Já musím hlídat místa, já než jsme začali natáčet, jak jsem měl volných posledních 80 giga. A máme natočit jenom 35 minut, neukončíme to zase dneska. Ať se nám tam ještě vejde ten skyblock. No ty budeš taky natáčet dneska skyblock? Můžem. Já mám vaše otočení. Do prdele, že se otoč. Jo, dobře ty, pěkný, pěkný. To mi to tam nevyšlo, tak jsem to dorobil takto. Pohodě. Jsi pojďme na ten můj balkonek. A mě na tým říže, to jsem zvědavý, co na to řekneš. Ale fakt popravdě, ne, že to zase bude za tvoje vyhubuky dveře. Myslím, že kdyby se to dal jedno nižší, ty mraže, že by to nebylo tu drevo, tak by to bylo lepší. To já vím, že víš co, ono to bylo přesně ten tým říže, čili tým říže by levitovali potom. Jako je mi jasný, že by to bylo lepší, ale bohužel to nevyšlo. Počkej. No jasně, že by se to ještě takhle vyplnilo. Tak je možnost, no. Co robíš? Ne, nechaj to tak. Je to chceme jít takto, že to jo, píš. Jo jasně. Tak. Jo dobrý, to dobře ty. Ale ty mříže vypadají fakt pěkně. Mhm. To je fakt pěkný. Fakt jak zábradlí. To tu, ale se mi nepáčí, jsem z těch šipek, to to tu. Co? Je to až taky pěkné, no tak to je to stěna. Proč, mě se líbí. No jako je to v pohodě, že tam to normálně to vyzerá trošku lepší. A tak to je jedno. Nepočítali jsme s tím, že bude používat ten texture pack. To jo. Tak jo, ale pojď už to ukončíme, už je fakt čas. Tak kde? Já nevím, třeba takhle? Aby byl celkový pohled a ten náš. Co ty na to? Počkej, asi zvětšíme distance a ti vidět tým a jak? No teďka 8, tak zkusíme 12. Zkusíme 12? No tak to asi ne. To je ještě víc pro mě. Ale už jsem tam viděl 12. Okraj toho ostrova na těch 8. Na těch 8 už jsem viděl okraj ostrova, už jsem viděl taky shotgun, či až se mi to načte, tak by to teoreticky měl být. Ale nevím, jestli se mi to načte, ale jsem to docela pomalu. No jest, tak já to zatím ukončím. Tak jo, tak my to pro dnešek ukončíme, děkujeme vám za shrnutí, doufáme, že se vám video líbilo a doufáme, že se vám líbí tady ta naše stavba, já si myslím, že to je, vypadá mrtě hezky, co myslíš ty? Jak bys to hodnotil? No. 10 z 5. Tak jo. A my se s váma pro dnešek loučíme, děkujeme vám za shlídnutí a zase někdy. Ahoj. Čus.